Ludmila vás vítá na mapě Bergland. Máme tady plno rozdělaný práce, tak se na to podíváme. Takže nejdříve se podíváme, abyste byli v obraze. My jsme se přehoupli do října, takže tadyhle vidíme vlastně období sklizně. Máme tady toho docela hodně, takže nebudeme povídat a budeme pracovat. Tak jsme na poli 79, kde sklízíme kukuřici. Máme tam puštěnýho pomocníka. Pak tam sklízíme cukrovou řepu. Tam máme ten velký kombajn, tadyhle se tam překlikneme. Hele, to je drak. Jo, vidíte, já tomu budu říkat drak, kde máme draka. Jo, tadyhle je to panter, krásný zvíře, krásný vyorávač. Děkuji kamarádovi, který mi udělal lišty. Takhle, já jsem vůbec netušila, že jsou tam takhle ze strany obrázky, na to jsem přišla. Já jsem si je označila barevně, to nevadí, ale aspoň to takhle máme, úplně skvělý. Mě napadlo, ještě posledně mi nešlo vyorávat mrkev, tak já se jdu podívat schválně. Já tamhle mám koupený ty lišty, ačkej, kde je mám. Já tu mám taky trochu nepořádek, protože Lidona je bordelářka. Ano, správný slovo jsem použila. A přitom tady mám takovýhle krásný přístřežky, tamhle. Tamhle mám lišty. A ze strany by teda měly být obrázky, co na co je. No jasně, hele, brambory, bílý zelí, červený zelí, cibule a ty brďo, kam jsem dala tu mrkev, že bych koupila špatnou. Tohle je na cibuli. Na cibuli. Tadle je na červený zelí. Na červený zelí. Brďo, já jsem snad koupila špatnou. Kam já jsem jí dala? Tohle je bílý zelí. Teď sklízím. Tohle jsou brambory. Já se schválně podívám, jestli jsem nakonec nekoupila špatnou lištu. Mrkev. No mám ji někde. Ale kde? Zobrazit na mapě. Tak se na ní podíváme. Ona by mi měla... Každý ji mám. Když jsem si dala zobrazit na mapě, tak ona by mi tam měla... Počkej, já si pustím mapu a tam by se mi to mělo ukazovat. Kde já ji mám tu? Nevím, ale je pravda, tohle je na řepu, já ji mám koupenou a no, jo, já už vím, já ji mám asi na tom poli u té mrkve. Já se tam jdu podívat. Čekaj, jak se tam takhle překliknem, zase tady dělám. Jo, už vím, hele, já jsem ji nechala stát tadyhle mimo. Tamhle, hele, vidíte to? Takhle, když si dáme zobrazit na mapě, tak takhle se mi to ukáže, aby jsem to nehledala. A podíváme se ze strany, jestli to tam má obrázek mrkve, protože opravdu mi nefunguje. A asi je ta mrkev, hele. No jasně, že je tu mrkev. A tam mi nefunguje, to musíme teda zjistit. Takže my jdeme pracovat, jo? Hele, tohle si potom řekneme, jo? To vám potom vysvětlím. Jen
si dojedeme vysypat kombajn, aby jsme nestáli a neměli jsme prostoje. Tak vám hned vysvětlím, co jsem to tam zase vyvedla. Tak já se takhle otočím a když tak ho vysypu za jízdy. Jo, on mi tam ukazuje 96%, takže si ho vysypeme za jízdy, ať nám jede. Tak se předved Ludmilo, jak jsi šikovná. Proč se mi teda zastavil, nevím, to je jedno. Doufám, že se mi rozjede. Dole vlevo v rámečku se nám tam ukazuje kukuřice, jak nám tam ubejvá. A cukrovou řepu nám tam jezdí pracovník. Uvidíme, jestli se nám rozjede a pak se půjdeme podívat na ten rybník, kde jsem říkala už posledně. Jo, takže jede. Kde jsem říkala už posledně, že potřebuju. Tak jo, to je kyrovec, to nechci. Počkej, já se tam překlikám teda, ať to tam zase nehledám jak dlouho. Jo, takže počkej, ten nám skončil, tak já takhle, kolik to je 88%. Jo, to má už takhle jenom řadu, aha. Takže my si ho tady asi dokončíme, protože to se nám tam vejde. A jo, a tu cukrovou řepu vlastně si odvezeme v tom vyorávači potom na farmu, protože já tam mám koupený vlastně ten cukrovar, kde tu cukrovou řepu potřebujeme. Tak, ještě tamhle ten štráfeček, ten si pojezdím. Necháme ho zatím tady stát a půjdeme tam na ten rybník, aby nám tam ten kamion nesjel do toho rybníka. Tam jsem to začala kácet ty stromy tím stromožroutem, protože hledám místo, který by nebylo tak hluboký a couvla jsem tam tím kamionem, abych nemusela jezdit až tam pod tu prodejnu. Tak, tohle máme, takže stáhneme. Tak a my se překlikáme. Hele, jo. Takže počkej, kde jsem? Jo, traktoru. Takže já se překliknu do toho kamionu. Tady, hele. A já potřebuju tady nabírat vodu, ale já se bojím, že nevyjedu zase. To už to vidím, jak už mi to ujíždí, tak já to takhle buch, já si to radši uložím, to je to, co jsem udělala posledně, jak jsem utopila cisternu. Tak a ono, kdyby to tady šlo, tak já bych si to vybetonovala, ale nevím, jestli to tady není taky moc. Je, a už jsem tam. No hele, ono to možná půjde. Takže my se takhle připravíme, kdyby začala couvat, protože se mi tady doplňuje. A já bych to tady mohla vybetonovat. Pokud vyjedu, jo? Pozor ještě. Ještě nemáme vyhráno, ale. To začíná, hele, já už asi nevyjedu. To zastavíme doplňování, aby jsme nebyli tak plní a zkusíme vyjet, jestli vyjedu. Ombe, bem, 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 bem. Jeď, jeď. Já už sem nepojedu příště, slibuju. Takže to zkusíme ještě. Tak a jeď. A šup a jeď a jeď. Čiže to snad není možný, na co ty rybníky tady jsou.
Nejsi žádný Bčko, koukej věct. No to opravdu nepůjde. Zkusíme to ještě na šre, na šreko, takhle, tak. Takže ještě jednou to zkusíme. A jedem. A jeď, jeď, jeď. A ty vole, fakt nevyjedu. Vyjeď a slibuju, že už sem nepojedu víckrát. No, že tam zase stojím kolama nahoře. No hele, a už jsem tam. Ty brďo, já jsem tam snad i s kamionem. Zajíždějí příliš hluboko, no. Sledujete, jo? Sledujete ty? Fakt jsem tam byla hodně hluboko. Opravdu si tady se mnou užijete. Myslíte, že když tam ještě couvnu, že vyjedu? Tady budu zase půl hodiny se hrabat. Tak co takhle to zkusit ještě? Koš, jak to vypadá? No, ale mohla bych. Tak já to ještě takhle... Hele, ještě to takhle teda couvnu a teď se rozjedu a teď vyjedu. Hele. A to vemu takhle do strany. No, Ludmilo, ty seš dobrá. Čucho, jo, sledovali jste, jo? Tak, seš dobrá. A už tam nejedu, slibuji, slibuji. Hele, dámhle, jaký mám utopenou, jo? Takže tam už nepojedu. No, hele, jo, to je tady pro výstrahu a zase tam jedu a zase tam jedu. Já fakt nevím, kam pro tu vodu budu jezdit. Ono to tady sebere hodně vody, no. Já tenhle ten trošek, co mám tady, tak já sem budu muset asi postavit někde vodojem. Podíváme se potom, co mi to tam nabídne a postavím na farmě vodojem a bude pokoj. Že takhle to nejde. Pracovník má plný zásobník, no, takže já tam dám takhle tu vodu. A ono mi to právě tady vede, vezme vodu všechno. Protože tohle je skleník velký. Tak já tady potom zkusím postavit vodojem. Podíváme se na ně, jak, tak, jak to tady máme. Jo, tadyhle už mi to ukazuje, zahájit vykládání. No, a ono mi to veme všechnu vodu, vpravo v rámečku to vidíte. Proto se mi tam daří, no, proto jsem takováhle zahradnice, ale dovést sem vodu, to je šílený. No, je to tam všechno. Takže to zatím takhle zase vycouváme. Tak. A podíváme se, počkej, my se podíváme, kde máme, no tadyhle, nemáme vodu, tam potřebujeme vodu, to potřebujeme, no máme toho tady požehnaně, tadyhle vodu máme v salátech, tady taky, staví salát rajčata, tady nemáme v tom velkom. No, takže
Jo, já to nemám aktivovaný. Aha. Aktivovat, to máme aktivovaný, aktivovaný, aktivovaný. Tak. A my tam máme někde stát, tady nám to bliká kombajn. Takže nastoupit. No, tady aspoň vidíte, co já mám tady práce. Ale to je dobře, horší by bylo, kdyby práce nebyla a jenom jsme si povídali a neměla jsem co dělat. No. Jo, už vím, jak se chytáte za hlavu zemědělci a říkáte si, no Ludmilo, že se nestydíš jet do kukuřice. No, nestydím, no tak co, s tím nadělám. A nebo stydím, ale s tím nic nenadělám, no. Tak. Já z toho vyjedu hned. A ještě objedeme ten rybník. Některé ty stromy, když už tam stojím. Tak, kombajn nám jede, tak my vyjedeme z kukuřice. A jo, tadyhle budeme vozit, tamhle máme ten cukrovar, tam budeme vozit tu řepu. Ukaž, kde jsme. Jsme daleko. Já z toho pole bych taky mohla vyjet. Tak, ukaž, kde nám to ukazuje, že jedeme. Na Štyrce, jo, tadyhle. Teď my jedeme úplně na druhou stranu. Tadyhle jedeme takhle. Ty brďo, to je masakr. Tak. My bychom, jo, jedeme dobře, hele. Tamhle a tamhle pojedeme určitě. Tadyhle bychom měli jet určitě na most. Ne. Takže my ještě pojedeme rovně. A pojedeme až tamhle doleva. Už to vidím. Tam mám určitě daný takový ten větrník na no jasně, hele, tady na křižovatce, aby jsem to měla jako znamení, že jedu na most. Vidíte, jak jsem šikovná, jako hrom do police. Tak a my to hned vysypeme teda do toho cukrovaru, podíváme se tam. Jestli my ho tam vůbec... My tam máme lisovnu oleje na farmě. Cukrovar my máme u 42. Kde je 42? Tadyhle. Cukrovar, no jasně. Takže my pojedeme... Každý mi tam vlastně... No... No, tak to je hezký, my jedeme, to je jedno, já to dám teda do... A nebo... No, když už jsem tady, tak už se vracet nebudu. My ještě jedeme do toho, do té řepy tady, protože já mám vlastně tady ještě řepu. A dáme to zatím do sila a potom se to odveze. Tady to mám posečený, takže tady můžu. A řepu já mám určitě tadyhle ještě, hele. To si myslím, že když takhle sem jedu, že mi to začne hned... No, hele, jo, tady mám ještě řepu, takže akorát to bude za chvíli plný ten kombajn, no tak ho dáme do sila. Pracovník má plný zásobník, no. Akorát nevím, ukaž já schválně, mám tady na farmě ten druhý odvoz, tady, tak tam schválně dojedeme, protože je to tadyhle hned u farmy, co teď tam mám puštěný ten kombajn, tak až bude plný, přes to mrkev přejedem, protože to nevím, jestli ji nezavorám. Tak, kolik tam mám cukrová řepa, 93, tak počkáme.
Tak a teď jdeme se schválně podívat na ten rybník, co jsem tam teda zase vytvořila. A objedeme pak 95, tak ho necháme ještě doplnit. Tak a ukáž, máme ho puštěný, zapnout. Tak a my to tady ještě teda, takže tadyhle to nepřichází do úvahy. No, tady snad nikde nic nižšího nebude, jo. No, i jako kdyby nestačilo, že mám tady utopenou tu cisternu jako jístrahu, jo, a já se musím zase jet. No, fakt to tady někde, no, tadyhle to bylo vysoký, tadyhle to taky vysoký, no, teď jsem tady z toho udělala planinu, to je jedno, ukáž, no, no, prostě tenhle rybník ne, takže my vyjedeme, my to necháme tady stát na kraji, tak to vypneme. A tadyhle ten už je plný. No, takže my ho dojedeme vysypat. Já bych tady měla někde stát už s vlekem, jasná zpráva. Tak u každého máme na druhé straně. A aspoň uvidíme, jakou má kapacitu. Já si myslím, že má kapacitu velkou, že ani se mi to nevejde sem do toho vlku. Tak, uvidíme. No hele, jak to krásně, hele, jak to krásně obejívá. Vyorávač skvělý. Panter. A já mu říkám drak. Protože jezdí jako drak. Tak draku, koukej se vysejpat. No, ale má to fakt pěknou celou texturu, ta řepa. No, ale už je prázdnej, tak ani mi nenaplnil ten vlek. No, tak to já mám teda opravdu. Tak, my si to uložíme. Abych tam neudělala zase nějaký průšvih. Tak. A my se jdeme podívat, co s tou vodou. Tak, ukaž, silomy nechceme. Nástroje. V nástrojích máme co? To nechceme. Nádoby, to je ono. Silo nechceme, taky nechceme, vodojem může dodávat čerstvou, jo, do tvých vodních nádrží, jenže já žádnou vodní nádrž nemám. No, tohle už je na benzín, tekuté hnojivo, na hnojivo, no, takže, no, sem já vodu musím dodávat. Ukáž, jsem tohle na benzín, malá nádrž na benzín, takže já budu muset něco na tu vodu sem dát, dokavať nezjistím, kam budu pro tu vodu jezdit teda. Ještě se podíváme na mapu, kde máme ještě jaký rybník. Tohle je les, on mi ten rybník to vlastně neukáže, to jedině až pojedu, no ale já nebudu zase jezdit, Bůh ví až kam pro vodu. No, to pro ní budu jezdit vlastně tadyhle, aha, hele, tadyhle mám. To je, tam se podíváme, tam vlastně jezdím, no hele. Tady jsem už utopila taky jednu cisternu, nevím, kde ji mám, to je vysoký.
A já jezdím pro tu vodu tam, hele. A tam mám ale taky co dělat věc, jo? Ale vyjedu. Takže to radši asi tady nechám. No, hele. Tady jsem to našla nejnižší. Kdo ví, jestli to není nižší ještě tadyhle kousek dál. Já to riskovat nebudu. No, aspoň se vykoupu. Tadyhle je to taky takový. No nic, já to riskovat nebudu. Horší je, že mám teda jenom jedno to místo, kam pro tu vodu jezdit. Tak, to dojedeme vysypat. Tady ne, ale tu kukuřici. Kde máme ten vlek? A ještě bych to by měla tady, jo. Ještě jsem chtěla, že musím vymyslet teda, jak jsem říkala, něco na tu vodu, ne, tam budu radši jezdit. A tu cukrovou řepu potom dám do sila. Ale už vím, co jsem chtěla, hele, na té farmě navštívit. Na té farmě vlastně já jsem tady začala převážet, tamhle už to vidím, protože mám plný seník, ne seník, ale sušičku. Já vám ukážu. Já jsem to tady takhle dala na stranu, protože jsem potřebovala projet s kombajnem. Takže já se takhle otočím, ono to bude rychlejší. Jsem mohla klidně projet s tím seníkem, protože tam je to napojený na sebe. No a tady já mám to plný sena, jo. Zahájí plnění, tráva, vidíte, a to mám plný. A to potřebuju převozit do toho druhého seníku tamhle, aby jsem sem mohla zase vozit trávu a sušilo se mi to. A já jsem si říkala, že už to sem nebudu vozit, až to vyprázdním. A budu to vozit už nahoru do té druhé farmy. Ukážeme si to. Tak, tadyhle ten první seník, ten mi to neukáže, že můžu vysejpat, protože ten je plný. Ale tenhle druhý seník, který jsem si tady postavila, ten ještě můžeme pořád vysejpat, jo, hele. Tak. A když se nám vysype, hele, tak my si ukážeme tu druhou farmu, to je tady. A tady, jak jsem říkala, tady už mám ten seník, sušičku, tamhle vozím slámu, tam už bych si mohla v podstatě, až sem budu vozit slámu, tak si koupím rozmetadlo, postavím to pod to, protože tam bude mrva. Takže tady to mám takhle už připravený, zatím takovou pláň, ale postupně si to budu doplňovat. No, tak si myslím, že jsme toho tady naplácali dneska no dost. Měla jsem to docela chaotický. Já ještě kouknu, jestli bych neměla. Jo, hele, on se mi tam zastavil, pacholek. No, kde ho máme? Kde máme draka? Tady, hele. Jo, hele. No, ty brďo. Protože je tam ten strom. Takže my si to takhle dojedeme. Kdyby si s tím sama jezdila, Ludmilo, tak se ti nezastaví o strom, protože by si se vyhnula. Takže my si to tadyhle takhle krásně vyrovnáme. A já si ještě počkám,
co mi tam udělá ta mrkev. Tam mám slíbený od kamaráda, že se mi na to podívá. Já mu tímto děkuji, nebudu ho jmenovat, nechce, abych ho jmenovala. Protože, jak jsem říkala, v podstatě pro mě udělal tu mapu, kde mám svoji výrobnu se svým jménem, ale říkám, to je zatím zkušební a až to bude aktuální, tak to dám do videa. Videa chci dělat, aby byly trochu na úrovni. Já vím, že to není, protože vlastně to dělám zatím všechno přes to OBSko, kde mi to snímá tady okolní zvuky doma. Tak to ale zdokonalit bych se chtěla. Počítač na to mám, abych zkusila třeba i streamování, ale kam jedeš, pacholku? Tak, já ti dám se koukej otočit. No a že bych to zvorala až k té mrkvi dolů, uvidíme. My potřebujeme vlastně, ukaž, tady mi stojí ten pluh. A co já jsem říkala, tadyhle to mám vlastně zvoraný. Já bych mohla vlastně už pomalonku ty pole orat. Ukaž, tohle to je moje pole. No jasně, tady mám co? Tady roste ječmen. To nemám teda nic moc pohnojený, ale nestíhám. Tady roste taky ječmen. Takže to je skvělý. Takže já bych vlastně s tím kyrovcem mohla odjet na pole, který se bude orat. Je třeba orat, koukneme se, 77. Ukaž, kde se nám to hne. Jo, tamhle. No, zatím to necháme. A my potřebujeme tu vodu. No, takže tady nám to jezdí, to opravím, potom já si to objedu dokola. Takže ukaž, já si tamhle doběhnu. Pohyb ti akorát, Ludmilo, prospěje. Dojedu vysypat. A měli bychom docela té práce hodně uděláno. Já to nechám, až to bude plný. Podíváme se ještě na zvířátka. Jasně, ovce máme zatím nakrmený a slepice taky. Tak se podíváme. Podíváme se ještě tady na ty skleníky. Takže jo, tohle je na benz, jo, tadyhle mám jabka. Tak, když se rozběhnu, přeskočím to, šup, tak, jo, takže tadyhle už máme vejce, ty budeme potřebovat potom do pekárny, myslím na chleba, anebo na dort, takže to tady máme dobře. No, tadyhle, zatím všechno máme, hele, ty prděli, ježiši. No, hele, to už budeme potřebovat. Takže já to asi budu muset odvozit. Jahody, že bychom to zkusili. A odvezli to tam, kam to patří. Tady taky jahody, tady kytky. No a my tady v podstatě máme stát. Hele, co máme? Tohle ne, to jsem tady odhodila, toho se nevšímejte. Tohle tady taky běží.
Joo. Kyllä. Tyyppärit joo. Paraadaa. Täällä mä oon ketkiuisa baleni. No, a ja jsem si myslela. Jo, já mám tadyhle prázdnej. Má plný zásobník. Prázdný ten autolovat. Takže já bych to tam mohla dojít zkusit. Z toho jednoho skleníku. Naložit a odvést, když tak rovnou do té pekárny, nebo kam to bude třeba. To já potom zjistím. A takže ukaž, co tam máme, kde plnýho kytky. Kytky bych mohla prodat. A nebo, hele, nebo zkusíme tamhle hned nakrajit ty jahody. Nebo co to asi jahody tam máme. Tak to jsem zase tomu dala, to jsem měla i z druhé strany. A nevím teda, ukaž, jak nám to deaktivovat napínací pruhy. Jo, dotáhnout je nechceme. Hele, pozor, hele. Tak jsme to krásně naložili, no, ona nám to automaticky naloží. No, skvělý. Jo, aha, ono už to nemělo místo, tak to tam všechno naskákalo, co tam máme. Jo, my to tam máme všechno, rajský jahody, no akorát teda nevím, kam to odvezu. Se podíváme. A kukuřici a tohle ne, takže my se podíváme do tadyhle. Co budeme potřebovat? To nechceme, ale my chceme tadyhle, hele. Salát, rajčata, no ono to bere skoro všude. Ale já by si sem mohla postavit, hele, do pekárny. Pekárna to bude chtít. Jahody, rajčata, Lidl. No, takže a salát, no, do restaurace. Takže my to budeme odvážet, prodávat, protože za to budeme mít docela penízky. Takže skvělý. Jinže já to mám plný. Vlastně nemám to plný. Takže já takhle ještě zajedu vedle. Jo. Takže já to tady takhle nechám. No hele, krásný. No, tak to je paráda. Takže my se ještě podíváme kukuřice. Tam mám plnej, tadyhle mi bliká. Tam mám plnej kombajn. Takže ho ještě vysypeme. Přátelé moji a kamarádi. A ukončíme videjko. Práce je tady hodně. Tak kdo mě poslouchá, chtěl by si se mnou zahrát, tak klidně. Já bych mohla založit mulťák a zahrát si můžeme. Práce je tady dost, dohraje 22 farming, tak není problém. I když mám tady módy, ale to jsou módy, které jsem si některý upravila já a jsou přístupní, anebo to mám módy stažený normálně z veřejných stránek. Tak jo, takže já vám děkuji, že jste tady se mnou vydrželi. Zase se podívali na moji práci. Já to budu muset nějak si to naplánovat a
obdělávat třeba opravdu jenom dvě pole u farmy. Myslím si, to jsem vlastně teď mi to vnuklo myšlenku, že sklidím tyhle pole, které jsem zasela a zatím je nechám, protože zorat je můžu vždycky připravit na cokoliv, ale protože potom nestíhám a mám rozdělaný strašně moc práce, tak si myslím, že budu obsluhovat jenom tadyhle takhle ty pole, to je kolem farmy a možná kolem té druhé farmy vlastně, kde budu mít zvířata. To je tak na tu, to je tady. Jo, takže ano, já bych mohla tadyhle takhle. Ale to, co mám jako pryč, třeba fakt mám daleko tadyhle, jo, to není možný obsáhnout. Takže určitě to budu obsluhovat tady jenom kolem té farmy, aby jsem to stíhala. Takže se takhle ještě podíváme na tu moji farmu. Podíváme se tam ještě k těm skleníkům. Tam se mi to moc líbí, moc. To je. Opravdu jsem ráda, že mě to bylo ze začátku líto, že jsem vlastně tady to udělala z pole, ale protože těch polí je tady hodně, tak víte, tady mám taky na vydělávání, tak jsem si to udělala vlastně takhle takový malý zahradnictví tady. Tohle budu potřebovat všechno odvozit. Ono bych to mohla dát automaticky prodávat, ale ono se to nechá, jo, ale to se nechá tadyhle, jo, dát si třeba, teď, jo, ale tam je prodávání, to bych mohla automaticky, distribuování, potom kam je to třeba, tak by se mi to tam samo přesunovalo, ale mně se to takhle líbí, když to tam pěkně je a vidíme tu práci, kterou vlastně tady já dělám. Takže děkuji vám a určitě se příště uvidíme zase na mojí mapě Bergland a nebo možná na slíbený testovaný nový mapě. To se uvidí, ale v každém případě vám, Ludmila, děkuji za přízeň a budu se na vás určitě zase příště těšit. Mějte se moc krásně. To vám přeje Ludmila.